Ahoj všichni, já se jmenuji Tomáš Dalecký, vedle mě sedí Tomáš Mrvík a na druhé straně Anastasia Kocholatá. Ahoj. Ahoj. A my bychom vás chtěli pozvat od 8. října do kin na film Smečka. Všichni přijďte. Těšíme se na vás. Bude to bomba. Ahoj. Co ty řekneš? Vůbec nevím. Tak já řeknu, a kam bychom vás chtěli pozvat? A ty řekneš do kina 8. 10. Oni tohle tu blbostika použijou, protože... Teď nejsem vůbec ve stresu. Tak teď řekni, že jezveš ty 8. října do kin. Ne, ty tady sedíš a pak řekneš, tak to tam pak dones před to, ne třeba? No, přijďte na Smečku.